Chránit vodu ústavou. Vláda odmítla už druhý takový návrh. Po komunistickém i ten lidovecký. Poslanecké zákony pokládá ministr životního prostředí za vklad do debaty. Kabinet čeká na studii právnické fakulty Univerzity Karlovy, která porovná plusy a mínusy případné ústavní změny i zkušenosti ze zahraničí. Je to taková vhodná příležitost, abychom se právě pobavili o tom, zda měnit ústavu, což je vždycky závažný krok a musíme to mít dobře rozmyšlené, protože když někdo řekne A, musí říct zároveň i B, to je změna mnoha zákonů, anebo zda vyšší ochrana vody by byla možná zajistit například jiným zákonem, složkovým zákonem, třeba vodním zákonem. Koalice s opozicí se shodnou jen na tom, že nedostatek vody stát musí řešit. O způsobu se ale teprve dohadují. V průběhu prvního dne veletrhu For Arch 2016 navštívilo výstaviště Letňany i několik významných hostů. Mezi nimi byli ministr financí Andrej Babiš, ministryně pro místní rozvoj Karla Šlechtová nebo ministr životního prostředí Richard Brabec. Jedním z diskutovaných témat prvního dne byla voda. Iniciativu Voda 300 představil přítomným její autor Radek Novotný. Ten projekt se jmenuje Pravda o vodě a to je dlouhodobý projekt, který vede k tomu, aby jsme v podstatě upozornili občany a politiky, zastupitele o problematice s vodou. Budeme se těšit, že i tady se, řekněme, zvýší nebo zpřísní ten pohled na ten sektor jako takový. A samozřejmě ta výzva dneska oslovila 300 politiků. Já jsem také mezi nimi, i z pohledu poslance poslanecké sněmovny. A je to o další legislativě a je to samozřejmě potom o těch jednotlivých možnostech na úrovni obcí, měst, kde už my samozřejmě tu možnost prostředkovaně nemáme a je to téma, prostě voda je téma v každém případě. Tady je vlastně vodárenství dneska, řekněme, rozděleno mezi 5 nebo dokonce 6 sektorů, mezi 6 rezortů, což je určitě špatně. Co je dneska největší problém je, že zjevně nás čekají dál další obrovské investice, desítky a možná stovky miliard korun v příštích letech, do vodohospodářské infrastruktury. Ta se zdaleka neobnovuje tak rychle, jako by se obnovovat měla. Kolik málo let se postupně vrátí ta infrastruktura do rukou obcí nebo svazků obcí a bude vybydlená. Takže potom ti lidé přijdou za státem a řeknou, tak státe, my potřebujeme 100 miliard korun a možná víc na to, abychom s tím něco dělali, protože boj se suchem se stane jako největším problémem České republiky v oblasti životního prostředí v příštích 10, 15, 20 letech maximálně. A budeme se bavit o takhle klíčových projektech jako propojování vodárenských soustav, i těch velkých vodárenských soustav a obrovské investice. A pak je potřeba říct, jak je možné, že stát prodává vodu za 2 koruny za 1000 litrů podzemní vodu, nebo 6 korun u povrchové vody, ale ti lidé ji v rámci vodného platí za 50 korun. Kam ty peníze jdou, kde je ten zbytek a jestli ten zbytek peněz se vrací zpátky do té obnovy. A to je ta hlavní otázka. Kde ty peníze jsou? Protože potom je teda rozhodně budeme hledat a nebude snadné je najít. A už třeba nebudou ani evropské fondy. Voda podražila. V průměru Češi za vodné a stočné platí o 1,5% víc než loni. Vodárenské společnosti hájí zdražování tím, že je nutné investovat například do oprav potrubí. Podle některých odborníků na vodárenství je za neustále rostoucími cenami vodného a stočného také to, že velký počet vodáren provozují alespoň z části zahraniční subjekty. Část vodáren bylo zprivatizováno a zahraniční subjekty si určitou část vodného a stočného posílají ve formě dividend na svoje účty do zahraničí. Některé obce teď chtějí, aby vodárny přešly zpět do jejich rukou nebo do vlastnictví státu. Mít možnost sledovat a ovlivňovat, kde peníze vybrané od lidí končí, to znamená bránit vodárny proti pokoutním privatizacím. Jedině tak budeme platit za vodu jen to, co skutečně musíme.
Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.